Historický moment celého českého fotbalu se odehrál v 69. minutě. V české lize nastoupil první japonský hráč, i když egyptského původu, Osama ElSamni. Hned po svém příchodu ukázal své přednosti, třeba rychlost. Stovku umí za 11-1 a to poznal i obránce Jakub Navrátil, kterého ElSamni pozval na procházku. A Aydin Mahmutovič už se svým druhým gólem neměl problém. ElSamni měl zatím hrát v rezervě, ovšem svými výkony se zařadil do A týmu. Plzeňský